Čau lidi, našli jsme tu nějaký opuštěný barák. Nevím vůbec, jakoby, čí je. Čau. Ale jakoby mega, tady máme bratrance. Čau. Co jsem já. A tady je nějaký vrakoviště, ale svítí se tam. Ale údajně jsem tam slyšela, že tam jakoby nějaká bába stará tam zabila 86 dětí. Takže jako, co se tam bojíme? Kámo, to jsem takhle vtrhl, vole. Co ty se nebojíš? Kámo, ono už prší, kámo, vole. Ty vole, jsem posraná jak hovno. Snažíme se, aby nezmokla kamera. To je on. Kámo, tam svítí, ale podle mýho... Je zima. Nevím proč. Já mě taky. Ale kámo, hej, to je on. Nějaký starý dům. Ale jsou nějaký starý vrakoviště a tohle. Kámo. Tamhle garáž, nejdeme první na garáž. Jo, tak jdeme první na garáž. Ale moje kamarádka už to byla a garáž je úplně uzamčená, že tam vůbec nejde, takže buď. A tam se zkusit podívat, jestli tu... Jo, jsou tu kamery, ale nefungují. Tady už neprší. Kámo, hej, proč? Ty vole, koukejte na to. Ježiš, tady dělá zase blbosti. A já jsem byl, kámo, tady je to mega scary. Kámo, čum to tady to vypadá, kdyby tady byly nějaký ptáci, že nás nekoukou. Kámo, hej, on tady někdo bydlí, kámo, oni jsou tam ptáci, vidíte to? Hej, já jdu dovnitř, Niky. Jo, jdem asi dovnitř třeba podívat, protože... Kámo, hej, lidi, jestli to vidíte, prostě dejte like. Ty vole. Kámo, podívejte na ten slejbák. Jako lidi. Kámo, jsme vtrhli, ty vole. A ještě něco tam, ještě někdo tam říká, nechoďte dovnitř. Ale jsme to... Kámo. Vydrž. Tak lidi. Nějaký opuštěný. Počkej, kámo, ty sem chodíš, jak něco vole. Jo, tak tady je to úplně opuštěný. Potřebuji šeptat o tohle. A pojďme se podívat nahoru. Jdeme se podívat nahoru? Jdeš první, máš kameru. Ne, ty jdeš první, aby to šlo hezky vidět, protože když tam nepůjdeme, tak budeme takhle oba dva stejno. Kámo, ty vole, ono se samo rozsvítilo. Ty vole, já se docela bojím to mít. Co to bylo? Já. Ty jsi debil. A ne to, ty vole. Je tady to opuštěný barák, vole. Vypadá to lidi, že... Kde seš?